Je to akce dělaná na podporu tříleté holčičky, krásného malého andílka, která má nemoc motýlích křídel, což je ošklivá nemoc kůže. No a my jsme tady dneska uspořádali šipkový turnaj, který je podporovaný spoustu firmama, ať už fotbalistama Hradcema Králové nebo hokejistama Hradce Králové, pardubickýma hokejistama, Vitaltechem a dalším spoustu firm. V dnešní akci se zúčastnilo více jak 80 hráčů, což je fantastický. Je to, myslím, největší místní turnaj tenhle měsíc, takže na softových šipkách elektronických. Hlavně největší podpora a největší díky patří Umě rekordů, který nám propůjčili šipkové terče zdarma. Dá se říct, že opravdu každá 5 koruna, každá hra pomáhá malý Vanesce. Takovýhle akce by se mi dělala častěji, protože to se furt hodí za borama. Extraliga, turnaje, žebříčky a tohleto. To proč jednou udělat takovouhle akci a někomu pomoct. Je to úplně důležitý, jak se umístím. Hlavně, že jsem tady a je dobrá společnost a dobrá akce. No. Dál tady dneska děláme akci dražbu věcí, které nám dali právě soukromníci, ať už to byl podepsaný dres od všech fotbalistů Hradce Králové, podepsaný dres od všech hokejistů, ČSOB, pojišťovna, taky od nejlepšího šipkaře v České republice, což je Karel Sedláček, ten nám poslal 2 podepsané dresy. Dámy a pánové, volávající cena za tuhle drabiku je 550 korun. A prodáváme Marcelovi a 2000 po třetí. No, doudu asi nikdo nepřepije. Dohromady se tyhle věci vydražily za více jak 11 000, takže tyhle peníze jdou taky do společné kasy. Do společné kasy jdou i příspěvky všech šipkařů, kteří dali to, co mohli. Už je opravdu plná kasička. Další věc, udělali jsme tombolu fantastickou, plnou skvělých věcí, takže já jsem nadšený. Já jsem osobně nadšený z toho množství lidí, kteří se tady ukázali a je mi čest tohleto pořádat. No tak jako mě se tady líbilo Suprově a chtěl bych to zopakovat. Tady ta jakoby akce je suprová, protože vlastně se skládalo vlastně na holčičku. No je to úplně luxusní. Já jsem maximálně spokojená, nevěděla jsem tomu, že to bude mít takovou odezvu. Prostě jsme se zúčastnili, zahrali jsme si a je jedno, jestli prohraješ, vyhraješ, prostě přesně. A bylo to každý hraješ jenom pro tu malou holčičku a to je důležité. Fueron los años, nos hicimos tanto daño que dejamos de mirarnos, nos perdimos en batallas, nos perdimos en palabras, olvidamos por momentos lo que nos llevó tan lejos. Nunca quise lastimarte ni dejarte en el olvido, solo trato de encontrarte y me encuentro tan vacío.